si zahráli 5-6 zápasů v řadě. No a ono to potom někde hold znát být musí. Nesmysl od Krejčího. To je absolutní nesmysl. A já musím opakovat to, co jsem několikrát říkal i psal o Ladislavu Krejčím. Podle mě je to skvělý hráč pro budoucnost. 85. Ne, to je na červenou, tam je loket dopředu, to je pro mě červená karta, to ať se na mě rozhodčí, jde nezlobí. To je, je to hlavně zákeřný, nebezpečný, protože Krejčí musel vidět, že tam přijde pozdě. No, rozhodčí a jeho svět. To je, no. Je to jasné. Bude se měnit žlutá za červenou. Ale tak prostě na druhou stranu, jako při vší úctě k talentu a k potenciálu Krejčího, tady prostě zase třeba prostě si to bude pamatovat a ta hlava to zapíše hodně hluboko a prostě tohle už neudělá.